Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od joginka srdíčkového, nádherného týpečka, chlapečka úžasného. Tata se snaží joginka zabavit, strejda vždycky, jak tady přijde, tak nadává, říká, on tady má už 100 hraček. Normálně 100 hraček, prostě hrůza. Ale pojďme k chlapečkovi úžasnému, pojďme si udělat rekapitulačku rychlou. Chlapeček přišel do útulku s přetočenými zadními tlapičkami. Zkrátka anomálie, myslíme si, že vrozená vada. Přišel po pár dnech velká viróza, museli jsme uzavřít útulek, kocourek překonal vlastně závažné virové onemocnění, úžasný, jeli jsme potom dál a v plánu bylo pokusit se ty tlapičky jakoby převrátit, jenomže tam hraje velkou roli mnoho okolností, co se týče joginka, jeho postižení, protože proběhla vlastně operace první tlapičky, ona ještě není úplně dootočená, ale my stojíme před vlastně situací, kdy nevíme, jestli vůbec do toho půjdeme a tak dále, protože on má ty kostičky slabý, tam proběhlo několik rentgenů, jo, má je slabější, než by vlastně, než normálně zdravá kočička, protože je to něco, co nepoužívám, ty tlapičky nepoužívám, oni jsou oslabený a vlastně a tak dále. Když je v normálním tom, tak on dokáže tu tlapičku mít jakoby převrácenou, ale ani přes ty rehabilitace, které my s kocourkem jakoby provozujeme, tak se nedaří nějak úplně, i když já to taky nemůžu říct, protože ona je nedootočená, ta tlapička, ale on ji podsouvá zpátky tak, jak byla, jo, takže my stojíme před velkým úkolem. Kdyby se to ještě doposunulo, dopoutočilo ta jedna tlapička, tak by to mohlo mít nějaký efekt. Ale taky nemuselo. Mohli bychom dodělat všechny ty operace, vlastně otočení obou zadních tlapiček. Mohly by být ty tlapičky slabé, nemuseli by to překonat. A zároveň mohli, a my to nevíme. Takže my se budeme rozhodovat podle toho, jak to cítíme. Nekontrolované vylučování částečné tam určitě nějaké bude, protože ocásek, druhá operace, která proběhla, bylo vytažení varlátka z bříška. On měl dosti hluboko a amputace ocásku. My tam máme reakci na steh, reakci tam máme na stežíček, takže to se bude doupravovat a tak dále, musí se to vždycky sundat, pročišťovat a já nevím, co všechno, ošetřovat denně, aby to nezhnisalo a kde si, co si a v nejhorším případě zkrátka dobře se musí udělat revize rány, ale budeme se snažit, aby k tomu nedošlo, ale ono to je zase o tom tělíčku kocourkově, jinak ty ranky po odstranění toho varlátka a bylo pozor hluboko v bříšku, hledali jsme sonem, jsme koukali, kde to varlátko je, tak tam se to hojí krásně, ona se hojí i ta prdelka krásně po odstranění ocásku, ale je tam reakce na ten stýžek, jak jsem říkala. No a existuje několik variant. Mohli jsme se pokusit ty nožky přetočit. Teď chviličku to měl jakoby otočený správně, ale on jak je zvyklý prostě ty nožičky mít takhle. No, přátelé, uvidíme. Takže to je to, co si chtěla říct. Ano, přetočit tlapičky jedna věc, anebo vlastně odstranit ty konce tlapiček. Já budu potřebovat potom čas i já osobně na nějaký rozmyšlení se, protože tam je docela dost možný zase, že bude kocourek nosit trenýrky. Jo? Je tam strašně moc plusů a strašně moc mínusů tady tohohle. Teď to má správně tu tlapku, jo? Ale pak zase, jak začne dělat blbosti, nebo jak je v pohybu, tak je přetočit. Či zase zpátky nesprávně. Nevím, přátelé. A nevím a myslím si, že vás i tím videjkem jako hodně do toho problému zamotávám, proto my si natáčíme i ty velký hovorový videa, kde se snažíme to jakoby shrnout a nějakým způsobem objasnit více. Čili, že stojíme před úkolem, jestli jít do otočení té jedné tlapičky, pak druhé tlapičky, nebo v jednom té druhé tlapičky, anebo jestli zkrátka dobře od toho půjdeme, jo? Protože tam jsou velké plusy a velké mínusy opravdu v obou případech. No nechme to být. Chlapeček je šťastný, spokojený, uvidíme, co se bude dít, uvidíme, jak se bude dít, uvidíme, co všechno joginečka potká a budeme věřit, že jenom to dobré a že jsem chtěla ještě říct si takovou záležitost, že
v podstatě, kdyby to byla kočička, která ty kosti má zdravé, která je třeba po úraze, stane se nějaká záležitost, a že by se ty tlapky zoperovaly, ale když se narodí někdo s takovýma tlapičkama a má ty kostičky slabý, zakrnělý, no, uvidíme. Nevíme, uvidíme. Je tam kámoš, víš, a dělá tam nepořádek, jako ty kluku, jeden kousavej. Podívej se, co tu máš, Míšku, tady máš a balónek, kuličku, ale... Tak jo, a včera byla sranda, protože jak jsem mu tady uklízela, tak a dala jsem mu tady nový polštářek, tak on do něho kousal, jako strašně se předváděl a takovýhle věci tady dělal. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.